poslední zápas podzimu. Jak tento zápas hodnotí Jirka Hruška, trenér? Tak jak ho můžu hodnotit? Přijeli jsme k poslednímu týmu tabulky a prohráli jsme. Těch důvodů je několik. Neproměněný minimálně 4 vložené šance během prvních 15 minut. Pak tým zjistil trošičku a soupeř naopak zjistil, že by tady mohl dneska udělat nějaký úspěch s náma. Druhá půle jsem tam zase nemusel být jako trenér, protože jsem hráčům řekl nějaké informace, řekl jsem nějaké rady a nic z toho, co jsme si řekli o poločase, se na tom ještě neobjevilo. Hráli jsme nakopávanou, snažili jsme se dohrát rychle do brány a zvláště teda postavu 2-0 pro soupeře. Jsme vypadli z toho zápasu, podařilo se nám vyrovnat, ale místo toho, aby jsme soupeře dorazili, zastavili, kdy soupeře vycházeli síly, my jsme byli v tlaku, nebo jsme dělali nesmyslnou chybu, konkrétně Výšek, prostě nesmyslný zákrok, trefil soupeře při výkopu a samozřejmě posledních 10 minut soupeř zrobil, kouskoval a válil se. Nastaly se 3 minuty, přitom už jenom dvouma ležel asi 5 minut, ale tak to jsou takový, už to k tomu patří. A je na čem pracovat v zimě, asi bych tím bych to asi... Dobře, a na jaro chystáte nějaké změny v týmu? No tak samozřejmě, my jsme se tady s Jardou Modrým domluvili, že by bylo dobrý, abych toho týmu byl už teď ke konci toho podzimu, abych viděl ten tým, jak pracuje, jaký jsou tady hráči, ať už po fotbalový nebo charakterový stránce. A samozřejmě budeme to chtít trošičku doplnit, protože jsou posty, které nám chybějí a nějaká vize je, samozřejmě víte, jak to je vždycky, to všechno samozřejmě o penězích a o tom, jestli hráči budou mít chuť a tak dále, no, ale teď je nějaký prostor zimě na tom pracovat a uvidíme, co se povede a co se... Děkuji.